Krásný dobrý den, přátelé. Pojďme si povědět pohádku o pánovi, co je na hradě a myslí si, že když je na hradě, je pánem větším, než by si pán měl uvědomit, protože tenhle pán si začal hrát na pána, co bude rozhodovat o tom, co jeho panstvu nepřísluší, a snad ho omlouvá jen to, že propadl panskému pocitu, že každý pán, co je na hradě, je pánem veškerého panstva i damstva z podhradí. Pán je totiž pan prezident, a jak se cítí být pánem na tom hradě, snad duchové minulosti mu při jeho občasné rozumové slabosti vnutili představu, že je panovník. Jenže my panovníky už nějakých 100 let nemáme v té naší zemi, kde hlavnímu městu vévodí ten krásný hrad, co tam ten pán propadl té sugestci, že si může dělat, co chce, když mu ústava, což je nejvyšší zákon té naší země, jasně určuje, co je pánovi dovoleno a do čeho je mu tak nějak hospodsky řečeno prd. Omluvou pro toho pána, co není panovníkem, ale prezidentem, může být, kromě té jeho občasné rozumové slabosti, že za ním stojí jiní páni a pánovi dávají rozkazy. Teď se jistě pobouří ti, kdož mají svátost prezidentského úřadu v úctě, že pomlouvám, že dezinformuji, že si dovoluji. Ano, dovoluji. Když si dovoluje ten, který má jít příkladem, tak si dovolím ten jeho příklad kopírovat po svém a řeknu rovnou, že ten pán byl tak nějak celý život zvyklý poslouchat rozkazy a rozkazy dávat. To bylo tak všechno, co se naučil. Pak ještě možná někoho špiclovat, zmlátit, nahlásit, rozdělat oheň bez zápalek, někoho nehlučně paralyzovat a podat o tom hlášení v azbuce. Když přišla správná chvíle, vyměnil azbuku za angličtinu a dotáhl to v těch rozkazech na hodně vysokou funkci, což mu ve světě zelených trenýrek, vytahaných gum, zapocených uniforem a poněkud nenormálního přístupu k životu bylo bez urážky, ke cti. Ale na hrad se to hodí jen jako doplněk k rituálu výměny stráží. Jako prezident to úplně neštimuje, i když se to vystyluje, nafotí milionkrát v pozici bystrého, moudrého a všeobjímajícího vůdce prostého lidu na motorce, v hypermarketu, na poušti a kdo ví kde, aby se ukázalo, jak je to všestranné, roztomilé, dokonalé a vzrušující, aby to vzývaly zejména dámy středním věkem počínaje a konče někde tam, kde zaznívá poslední zvon zájmu o chlapství. Ano, chlapství nám chce ten pán ukázat, že není jen pán, ale taky chlap. Chlap to možná je, ale moudrost nepobral, když dělá vofuky a strká nos, do čeho mu nic není. Samozřejmě může se vyjádřit, ale možná jen mezi 4 očima, aby nebyl za chlapíka, co líže pěnu v hospodě u stolu pro obecní osly. Chápu, že se chlapovi nelíbí páni a paní, co teď budou dělat jinou politiku, než ti páni a paní, co tu zaplať Bůh prohráli a teď jen společně přitápí pod kotlem ze vzteku, že už nebudou moci bagrovat tuhle zemi, fízlovat lid a lézt do zadnice Evropské unii, která co nevidět ten svůj mohutný svěrač povolí a bude po velké, drahé a devastující legraci. Jo. Kdyby pán z hradu nebyl jen automat na rozkazy, na velký příjem a minimální výdej, kdyby měl třeba s jednou za čas nějakou tu inspirativní, možná filozofickou myšlenku, kdyby ho navštívil závan zdravého rozumu, mohl by to být pán, co by se mu s hrdostí říkalo: pane prezidente, vy jste fajn. Takhle se bude říkat: pane Pávek, praskla vám guma u zelených trenek. A ještě takový dodatek: jestli nám tu vládu, pane z hradu, nepošlete tam, kam patří, tedy do Strakovy akademie,
jak vám ukládá ústava, tak si budeme oprávněně myslet, že vám jde o nějaký ten konflikt, ve kterém byste mohl dát rozkaz k boji, k paralyzování nespokojeného lidu, když už jste u minulého panstva z té Strakovy akademie schvaloval špiclování. No, u prezidentů se o tom pamlčuje, to je slušnost ještě z dob panovníků a pánů. A tak si závěrem pokládám řečnickou otázku. Co je to za pána na hradě, co podporuje rozkol v zemi, které má být příkladem? Co je to za pána, co stojí proti lidu, když lid rozhodl? A v té souvislosti položím ještě jednu otázku. Co je to za lidi, co v tom toho pána z hradu podporují, instruují a o co jim vlastně jde? Nechci odpovídat, ale myslím si, že o nás, o lidi z podhradí, jim asi vůbec nejde. Rozhodně mi to však nebrání v tom popřát vám hezké dny v naději, že náš majestátní hrad bude stát i po tom, co páni, co si myslí, že jsou panovníci, jednou zmizí a po tom nedýchatelném zápachu po nich zafouká vítr, co to vyvětrá. Technická poznámka. Tento komentář není vytvořen umělou inteligencí, jak se snaží v komentářích občas dezinformovat různí trolové, agenti, rozvraceči a provokatéři na sociální síti. Jako autor si nosím svou inteligenci pro literární práci v hlavě. Hezký den přeji.